Příchod jara je alespoň většinou spojen s odkládáním svrchních částí oděvu. To pro mnohé z nás znamená i zbavování se přebytečných kilogramů nastřádaných za dlouhou zimu. Jak nejlépe tento nelehký úkol splnit, se dnes dozvíme právě tady. Novinkou ve fitness je HEAT program, jehož název tvoří počáteční písmena čtyř anglických slov High Energy Aerobic Training, jež můžeme volně přeložit jako aerobní cvičení s vysokým výdejem energie. HEAT se cvičí na speciálních mechanických pásech, které umožňují nastavit zátěž i sklon, a proto mohou trenéři využívat různých technik a přizpůsobit tak program téměř každému. Je vhodný pro dospělé jakéhokoliv věku, ale i děti, pro začátečníky i pokročilé. Často jej využívají i sportovci v rámci svých tréninků. Na čem je cvičení HEAT programu založeno? Toto cvičení je založeno na přirozené chůzi. Toto cvičení vychází z vysokohorské turistiky a z power jogy. Proto tam dýcháme, snažíme se lidi naučit dýchat a využívat svůj pohyb k tomu, aby něco udělali se svým tělem. Jde tedy o speciální druh cvičení zaměřený na spalování tuku a na zvyšování tělesné kondice. Vychází z nejpřirozenějšího lidského pohybu, chůze. Nenutí nás tudíž učit se novým pohybům, ale jen těžit z již naučeného. Při hodinách mají zájemci k dispozici tzv. Sport testry, které měří aktuální tepovou frekvenci a napomáhají tak získat kontrolu nad efektivním spalováním tuků. Pokud chceme do léta nějaké to kilo schodit, je nutné se kromě pravidelného pohybu zamyslet i nad změnou jídelníčku. Co byste doporučovala v každodenním jídelníčku omezit, eventuálně co naopak přidat? Určitě snížit malinko kalorický příjem, odlehčit stravu, dodržovat pitný režim, do svého jídelníčku zařadit dostatek vitaminů ve formě ovoce a zeleniny a být v dobré psychické pohodě. Jídelníček by měl být pravidelný, neměli bychom vynechávat snídani ani se nesnažit večer hladovět. Jídlo je dobré rozdělit do 5 porcí za den a snažit se jíst lehčí stravu, například bílá masa, krůtu, kuře, králíka a samozřejmě ryby. Pokud se při hubnutí neobejdeme bez sladkostí, je vždy lepší je zařadit do první poloviny dne. A jaký je optimální váhový úbytek v časovém úseku 2 měsíců? Za 2 měsíce by to mělo být asi 10% ze současné váhy, aby nedošlo k jojo efektu. Jak jsme měli možnost se přesvědčit, v party klubu cvičí opravdu všechny generace a nejen na strojích. I při hubnutí je na předním místě psychická pohoda a možnost vybrat si fyzickou aktivitu, která nám bude přinášet radost. Věříme, že i vám se to povede.